Sám se přiznám, že když jsem viděl poprvé operu z Mrtvého domu, tak jsem odcházel z toho představení, kdy jsem úplně ne všemu rozuměl. Byl to na mě takový velký emocionální výbuch, ať už hudební, tak i vlastně toho libreta. A nedokázal jsem si to dobře poskládat v hlavě. A tentokrát to rozhodnutí padlo i v souvislosti s tím, že jsem chtěl dělat něco úplně odlišného, než dělám. A myslím si, že jsem zaškatulkovan k duchovním tématům a k operám s nějakým duchovním přesahem. A tady mě vlastně ta drsnost toho prostředí a vůbec Dostojevského román velmi inspiroval. A potom, když jsem oslovil Jakuba Hrůšu, tak o to víc mě to dalo smysl, kdy on mi vlastně vnuknul tu myšlenku, co si myslím, kdyby se ta opera spojila s glagolskou mší, což je zase další věc, která není úplně běžná, a myslím, že budeme na festivalu úplně první, kdo se pokusí o propojení těchto dvou děl. A o to víc mi to potom dalo smysl pro scénické řešení a vůbec, jak vlastně celý ten příběh vyprávět. Na tom se s Jakubem shodneme, že opera z Mrtvého domu je ryze mužským světem, ale v monolozích jednotlivých vězňů se vlastně mluví o ženách. A nejenom v těch monolozích, ale i jednotlivé postavy, krásné postavy, postava chlapce Aljeji, který vzpomíná na svoji matku. Poslední odpověď politického vězně Gorjančikova, hlavní postavy, když se ho Placmajor zeptá, o kom se mu zdálo, tak odpoví o matce. Takže k tomu ženskému světu se, dá se říct, ty jednotlivé postavy obrací. A já, když jsem se zaposlouchal poprvé do glagolské mše, už s vědomím toho spojení a slyšel jsem první tóny, tak jsem tam vždycky vnímal dialog právě jakéhosi světa nebeského s tím tady pozemským, a ten dialog je velmi konfrontační. A vlastně mně se to krásně spojilo, protože v glagolské mši slyšíme první solo, je sopránové solo, a najednou se mně propojila vlastně ta myšlenka s tím, že ta glagolská mše je takovým dalším pokračováním toho samotného příběhu, kdy ten ženský svět se v myšlenkách vrací k těm jednotlivým vězňům a oni nacházejí u nich jakési odpuštění, vysvobození.